Pikachu. Být ten nejlepší, jak nikdo přede mnou. Tu zkoušku musím zvládnout sám a trénink je věc má. Celou zemi prohledám, půjdu dál a dál. Chci Pokémonům rozumět a jejich sílu znát. Pokémon, všechny ty, to jsem já, můj osud nic nezmění. A můj přítel jinej, svět se zná i někdy zlej. Nás dámy a pánové, vítejte na mém kanále a jsem rád, že se můžete podívat zde na můj unboxing, který vám dneska předvedu, a nejenom unboxing nebo různé věci, ale dělám také hry na YouTube, takže je to jakoby celosvětový můj kanál, co tam je, nahrávám tam různé věci, teda začnu tam nahrávat různé věci a tentokrát poprvé začnu nahrávat Pokémon. Takže Pokémon rozhodně znáte z zkreslené pohádky, z animované. Je to z Japonska. Japonci jsou takový tvůrci takových seriálů a i her, který vyrábí taky na konzoli, na počítači a vlastně nejen Pokémoni, který vymysleli, ale jsou taky vymysleli Digimon a je tam i Naruto a tak dále, takže znáte takovéhle ty hry, nebo znáte hodně her, které Japonci vyrábějí. Takže dneska se, jak jsem říkal na začátku, budeme zajímat o Pokémony. Mám pro vás připravený jenom jeden balíček, který jsem začal. První jsem si koupil, první balíček, vyzkoušel jsem mi to nový balení, tak vám pak ukážu, ale my si teďka řekneme základy pokémonských karet, takže Pokémon Trading Card Game, takže Pokémonová karetní hra. Takže hra je stále všude ve světě úspěšná, takže vydávají se stále nové balíky karet, to asi víte, mnoha z vás ty karty určitě má a nemá jenom jeden, nebo jako kupuje si jeden balík, nebo nemá doma jenom 5 karet nebo 10 karet, ale má jich určitě víc. Já teprve začínám, takže nebudu o tom nějak moc mluvit, jakože tomu rozumím tomu. Já jsem jako malý kluk sbíral Pokémony. Měl jsem tenkrát jak byly ty lepící do toho albumu, byly takový stříbrný, měly kostičky, to byl vlastně čtvereček a okolo toho rámečku byly takový ty zlatý stříbrný karty, které se lepily vlastně, když tak vám to dám na odkaz dolů pod video a taky uvidíte, nebo teďka vidíte běhat fotky různých Pokémonů druhů, jak seriálu, tak všeho možného, tak to jo. Tak asi bych to vám řekl rychlejší než asi byste to čekali, ale pokračujeme dál, kde jsem skončil. Takže ze který si hráči mohou postavit svůj vlastní balíček ze 60 karet a hra je především určená pro přátelské obchody, tedy vyměňování karet. Hráči mezi sebou jednotlivě karty vyměňují a potom s takovými zmixovanými balíky hrají. Ano, takže to si můžete pak z těch balíků složit jeden konkrétní balík s nějakým člověkem nebo protihráčem, který se s váma utká nějaké karty, které si můžete říct. Budete muset teda vyhrát nad ním v karetním Pokémonu hracím turnaji neboli v zápase. Asi znáte pravidla, jestli ne, tak je najdete někde na stránkách, můžu vám je dát taky pod video, na odkaz, můžete se na to podívat. Takže typy karet máme, ve třech jsou 3 typy karet. Pokémon nejdůležitější jsou karty Pokémonů, hlavně karty těch na prvních stupních. Na nutní pro hru vlastně jsou vyvinutý Pokémony Stage 1, Stage 2, to asi znáte, to je, že Pikachu se třeba promění ve vývojové stádium Raichu. Takže máme jejich vývojové stádium, některý Pokémon se proměňuje do 3 nebo 4 fází. Je to záleží u jakého Pokémonu. Energie jsou také velmi důležité, neboť jsou hlavním zdrojem pro používání útoků. Kdysi existovalo jen 7 druhů, ale nyní je jich 9 druhů energií. Tak, to se vám taky příště ukážem energie, no možná teďka budu mít nějakou energii v balíku, ale nevím, co tam budu mít za Pokémony, takže jsem zvědav.
Takže máme tam teda 9 druhů energií a to jsou travnatá, ohnivá, takže travnatá se řekne grass, ohnivá fire, vodná red water, blesková lighting, psychická psychic, bojová fighting, temná darkness, kovová metal a bezbarvá colorless. Trenér. O trenérovi se můžeme říct jenom takovou rychlou stručnou větu. Trenérské karty nejsou nezbytné, ale jsou velmi praktické. Jsou to jakési bonusy pro Pokémona. Nejlepší je na nich to, že se jich dál za kolo použít nekonečné mnoho. Takže tak. Typy Pokémonů, tam bychom si určili jednoduše. Všichni Pokémoni jsou typově rozdělený. Typy Pokémonů jsou stejné, ale mají o jeden druh víc než energie. Takže je jich dohromady 10 energií. Energie je 9 vlastně. V původních videohrách funguje až 18 typů, takže pravidla byla jednoduchá, nebo zjednodušená. Typy Pokémonů se většinou drží této tabulky. Tabulku vám když tak dám ukážu teda do této videa, abyste mohli vidět. Jsou tam travnatý, zelená, travnatý, brouci, toxický, ohnivá, červená, že ohnivý, vodní modrá, vodní, ledový, bleskový, žlutá, elektrický, to znamená Pikachu, Raichu, a pak jsou tam Electabuzz a různý takový druhý Pokémonů. Psychický je fialová, psychický, duchovní a toxický, tam určitě znáte Ghastlyho, a Hauntera a tak dále. Bojový, hnědá, bojový, kamenný nebo zemní, znamená Onyx, Geodude a tak dále. Poznáte dál. Temný, černá, temný, to asi víte. Kovový, stříbrný, ocelový. Dračí, zlatá, dračí, to znamená třeba dračí Charizard. To je výborný Pokémon, ale ten Charizard ho bohužel neposlouchal, takže Ash měl velký problémy, ale v jednom zápase Charizard vyhrál, protože chtěl soupeřit jenom proti těm nejsilnějším Pokémonům, které si věřili, že jsou lepší než Charizard. Jinak Charizard proti těm nejslabším moc nechtěl bojovat. Právě mu to jako vždy Charizard zkazil v prvním té lize, co bojoval vlastně v tom turnaji na konci těch zápasů. Myslím, že skončil na pátý zápas měl a tam prohrál, takže bohužel Charizard to prohrál jako vždycky v jiných zápasech. Jenom jediný ten zápas vyhrál. A pak jsou bezbarví, bílá, letající, obyčejní a dračí. Je to asi to samé. Balíčky, tam asi dva týmy Pokémonů, které mezi sebou soupeří. Každý tým má svého hlavního Pokémona. Magma má Groudona a Aqua má Kyogre. Každý tým má svůj základní balíček, kde najdete příslušných Pokémonů, energie a trenérů. Základní balíček týmu Magma obsahuje bojových a ohnivých Pokémonů a základní balíček tým Aqua vodních, bleskových. Jak bych mohl říct dál zajímavosti, jak poznáte falešné karty. Některé karty jsou falešné a mají menší cenu. Nejvýrazněji rozpoznávací znaky jsou chyby v tisku, růžový pokéball nebo znak v levém dolním rohu karty. Jsou i jiné způsoby, jak poznáte falešné karty a dají se v pohodě zjistit. To jste asi možná v jiných videích viděli, nejsem jediný, který dělá video na Pokémon karty, takže asi víte, o co go. Jestli ne, napište do komentářů, já vám ukážu rozdílné karty, jak poznáte, které jsou falešné a které pravdivé. Jen vím to, že kupujte jen ve 3 obchodech nebo ve 4 obchodech, kde jsou pravdivé. Když tak, jestli chcete, napište, já vám to dám do komentářů odkazem, nebo vám to můžu dát pod video, takže asi bych to takhle ulehčil. Přívlastky Pokémonů. Někteří Pokémoni mají přívlastek Dark X nebo X. Přívlastek Dark je na kartách Team Rocket a většinou má dotyčný Pokémon méně zásahových bodů. Přívlastek X mají Pokémoni v nejvyšší vývojové fázi a mají tím více zásahových bodů a silnější útok.
Při X je Pokémon plně zkušený a ovládá všechny své útoky. Cennost karet. Jak je to? Cennosti karet, to vám řeknu hned teďka. Je to poslední, co vám teďka řeknu ohledně cennosti karet. Cennost karet je stupňována následovně od nejméně cenných. Takže první je běžná, to je common, jinak neobvyklá uncommon, holo, vzácná rare a velmi vzácná je secret rare. Takže to jsou tyhle ty možné způsoby nebo vysvětlení ohledně, co se týče Pokémonu karet a i seriálu, na který jste určitě, nebo který jste viděli nebo koukáte. Tak teďka vám předvedu jeden můj balíček. Zde vidíte superový balíček, který je v novém balení. Tyhle ty karty jsou v novém balení, jak můžete si všimnout. Mám tady zezadu starší balíčky, které jsou tyhle ty karty dány nebo v tom jsou schovány, které si můžete koupit. Nejlevnější balíček je asi za 100 korun, pak je za 110, za 120 nebo za 130. A pak se prodávají v krabicích, tam jsou po 4 balících a jedna karta vzácná plus jedna velká karta vzácná, ta sama. Takže tak. A my si to teďka rozbalíme, takže jsem zvědav, je to Sun on Moon, je tu Guardians Racing, takže výborně, strašně se mi líbí ten obrázek, ten je neuvěřitelný, krásný, jak si můžete všimnout. Tenhle ten balíček, nebo v tom novém zabaleném balíčku, ty karty jak jsou hezky tak zabalené v tomhletom novém balíčku, tak je to hezký, krásný, mně se to líbí víc. Mohl jsem si vybrat ten starší, což vidíte tady v těch, máte různý, pak vidíte v každém, nevím jak je to tam, já jsem to říkám, mám to poprvé, takže tak. A jdeme na to. Takže rozbalíme můj první balíček v životě, jak můžete se mohli vidět v tom videu moji sbírku Pokémonů, který přesně jsem sbíral, můžete vám dát i odkazy, takže super. Hlavně se dívejte na můj kanál, budu velmi rád a budu pokračovat natáčet pro vás dál. Takže tak, já vím, že to tak říkám rád, mně se to slovo nějak líbí, ale jdeme na to. Takže to roztrhneme. A ten balíček se docela blbě trhá. Jak vidíte, jde mi to docela dobře. Pěkně to trhám. Ok, aha, takhle, ono to je ještě zabalený, takže tady jsou ty staré balíčky, pardon. Ono je to zabalený v tomhletom. A jak to rozbalíte, tak to máte zabalený ještě v těch normálních. Tak to je super. Dobře, tak jo, jdeme na to. Jdeme rozbalit tenhle ten speciální balík. Oni se, nevím, jak se rozbalují, já to říkám rozbalují poprvé. Dobře se rozbalují. Musím to nějak natočit, abyste to neviděli. Aha. Jasně. Takže tady vidíme nějakou kartičku, nevím, co to přesně je. Pokémon Unlocks, otevřete 10, jasně, otevřete, máte tam 10 karet, jasně, to chápem, ale je to nějaký kód, nevím, co to je přesně, jestli to je asi Reading. Jo, to je nějaký kód, pardon, tak ten kód asi musím smáznout, doufám, že jste ho neviděli. RTL, něco blabla, dobře, tak to zkusím ten kusíček smáznout, pardon, omlouvám se, a my si tady, jak ono se to dělá, 3 a tak, jak jsem viděl v minulých videích. Tak, jdeme na to. První Pokémon, který to je wow, Energy. Takže máme tu Energy kartu docela pěknou, docela takovou zvláštní, ale velmi se mi docela líbí. Líbí se mi, dám ji na stranu, nebo pokračujeme dál. Já si to dám tady na stranu. Jak vidíte, Energy, dáme sem. Druhá karta je, ok, máme tu, dopak to je Hajskáš, no to je ani moc. Ty říkám, ty Pokémony jsou úplně nový, já si pamatuju ty první sérii Pokémonů, kde prostě byly vlastně starší Pokémoni, jo, že tam Bulbasaur a takhle, a tyhle ty Pokémoni jsou nový a nový, tak je to právě takhle, jak to říkám. Takže musím se zvyknout na to, že jsem ty Pokémony dlouho takhle neviděl, nebo nový fáze neviděl. A další Pokémon, taková pěkná zlatá, je tu Vulpix, dámy a pánové, no tak to je neuvěřitelný.
Krásná kartička, asi jsem to blbě otočil, teďka nevím, ale tahle ta karta se hezky leskne a je pravá, jak vidíte. Krásná a doufám, že bude užitečná. Další Pokémon je tu Sableje. Sableje, no to nevím, co to je, to vypadá na nějakou energii, asi kouzelnou nebo něco takového, jak to můžete vidět tady. Jo, to jsou stejný, to jsou asi ty temný Pokémoni, takže vypadá fakt dobře a krásně. A jak vidíte, když vohnete tuto kartu, tak se dá i narovnat v pohodě. A měly by ty falešní karty, když vohnete, tak už se nedají vrátit, už jsou hodně vohlí a nedají se spravit. Jako když máte třeba karty na pokr, tak jsou ohebné, takže paráda, jsou plastové. Tyhle ty karty jsou krásně vyrobený z tvrdého materiálu, z ohebného, takže jdou vidět, že jsou fakt pravé a těm výrobcům, Japoncům, nebo kdo to, Japonci, že to mají na starost, tak je chválím, že vyrábějí takovéhle ty karty hrací, že do tohle světa. Dneska si člověk nic nemůže vybrat, protože dneska na světě tolik věcí, že je tolik karet, tolik her a všeho možného a všude po celém světě vidíme novinky, prostě novinky, neuvěřitelné. Škoda, že ty karty nemůžou být u nás jakoby v češtině, no, že u nás nemůžou být v češtině, pro někoho domí anglicky, tak má smůlu, ale tady jsou vždycky nějaká věta, nějakou jeho schopnost a tady to je to moc malinké, mohlo to být trošičku větší, to malinko, jenom trošičku větší, ale tak ty lidi, kteří blbě vidějí, tak ať si to nekupujou, špatně vidějí, to jim nedoporučuju, no museli by vzít lupu nebo mít nějaké dobré brýle na to, ale nemyslím, neurážím lidi s brýlema, to se nebojte nebo nemyslete nic špatného. Další Pokémon, co tady je Max Potion, tohle ta karta, nevím přesně na co funguje, to je trainer, to vypadá na trenéra, že? Trainer nebo něco takového, ne, kravina? Já nevím teďka, nevím přesně, co ta karta znamená, já si vždycky, nebo podívám se na internet, tam jsou ty karty napsané, co znamenají a přeložím si to nějak tak, nevím, zjistím si o těch kartách víc, než to začnu kupovat další balíčky. Takže další karta, to už znamená 5. karta, je tady Sudowoodo, to je travní Pokémon, vypadá to tak nebo ne? No ne, není to travní Pokémon, to vypadá na ohnivýho. Ale jakože má něco v ruce, ale běží v lese. Právě tak mi to připadalo, že to je travní, ale není, to je ohnivý asi. Já se na to podívám fakt ještě jednou, nebudu to nějak vy to asi víte, co to je za Pokémona, poznáte to, i když má 100 životů, to je docela asi dobrý Pokémon, když má takových tolik životů. Další Pokémon je tu Vulpix, ale normální Vulpix, takže jak vidíte, máme tu 2 Vulpixy, jeden normální Vulpix, docela pěkný, líbí se mi, moc se mi líbí, ale tady ta karta prostě, to je krásná, podívejte se, jak se leskne, neuvěřitelná, tak tu si musím pak koupit na to nějaký balení, nebo ne balení, ale nějaký album, abych tam mohl ty Pokémony dávat. Další Pokémon, který tu je tu Slowpoke, tohle Pokémona si pamatuju ze staré verze ještě, ale neviděl jsem ho v dílech Pokémonu, teda nespomínám si, že bych ho tam viděl, nebo myslím, že viděl, že by měl v ocase ještě toho jednoho přece, byli spojený dohromady, no, uvidíme. Tenhle ten má 70 životů HP, to vypadá taky dobře a má tu, koukám, 2 hvězdičky na nějaký útok za 60, a za 10 má tu normální Headbutt, to bude nějaký zaléhovací, nebo já nevím. Tak další Pokémon, ještě nás čekají 3 Pokémoni a je tu Machop, dámy a pánové, Machop se 70 HP života. Tato karta je, jak možná poznáte ještě podle zadního falešní karty od pravých, ohledně vzadu vlastně, jak to tam má. Takže máme Machopa, Dual Chop má nějaký útok jenom 1 za 30. Další Pokémon, který nás čeká, je Helioptile. No, jak vidíte, neuvěřitelný. Já vám takhle, pardon, že trošku musel jsem pročistit kameru, ono to je fakt blbě vidět. Zaostření moc daleka. Nemám tak dobrý objektiv na to, pardon, ale doufám, že budete aspoň rádi, že to můžete vidět. Tak a poslední Pokémon, co nás čeká, je Murkrow. No, tak vypadá za nějaký speciální z energie, z temný, nějaký ptakopisk, nebo co to je. Ale, jak jsem říkal, Pokémoni jsou vždycky, nebo byli na světě
za dobrou pohádku a jsou po celém světě hodně známí, takže těm lidem, který sbíráte Pokémony a koukáte na Pokémony jako malí děti, ono je to pro malí, ale kdo sbírá různé dneska věci, známky, starověký, různý artefakty a takové věci, tak proč ne jako sbírat Pokémony a myslím, že budou mít jednoho dne budou mít hodnotu v nějakým tom roce, nevím jakým, ale když budete mít takové karty jako třeba, jak tady mám toho Vulpixe a existují ještě lepší karty než je Vulpix, nevím, kolik jich je na světě těch karet Pokémonů, netuším, ale jak můžu říct já, zkuste kupovat další balíčky, narazíte vždycky na to nejlepšího nebo na toho Pokémona, kterýho nemáte a každý by ho chtěl, takže tak. Tak já se s vámi pro dnešek rozloučím, dámy a pánové, to je všecko, děkuju za vaše shlédnutí na mém videu, jak vám můžu vám ukázat ještě jednou ty Pokémony, co jsem měl v balíčku. Machopa si pamatuju, tohle zrovna Pokémona moc ne, toho si taky pamatuju, toho si Vulpixe pamatuju, toho měl Brock a tohle moc se nepamatuju, tak jo. Takže dámy a pánové, nezapomeňte se dívat na můj kanál, na moje hry a na mém kanálu najdete cokoliv, budu se snažit nahrávat různé věci a doufám, že se vám to video líbilo, nezapomeňte dát lajčík, prstík, like a já se s vámi budu loučit a u dalšího videa